Čau. Je pátek, konečne. Zítra ešte, viete, teda som si ešte nastavil budík potom. Zítra ešte 12 minút, takže zase celkem fest nadšenej. Pardon. Celkem nadšenej, že musím ísť ešte zítra na smenu, ale no, s tým moc neudelám. Řekl som teda, že chcem natáčiť takéto videá ve stylu Everyday Life, takže i kdyby třeba tadyto video bylo pro vás třeba nejak nudné, nebo tak, tak ja si myslím, že k tomuto celkem aj patrí, k tomu každodennímu životu, že proste ne každý den je nejakým spôsobem zajímavý nebo záživný. Takže se aspoň na ně můžete podívat, co třeba dělám, když je fakt nuda. A to neuhodnete. Jo. Takže. Si dám úkol ještě asi. Ještě si úkol hodím. Ještě jsem se expo, dobré, jak to tam. Všecko, co jsem potřeboval, tak to jsem udělal. Takže já se akrát spočnu na zítra. Potom odpoledne pojedu za tatíkem, půjčím si zase auto. No zase. Půjčím si od něho auto, protože to vlastně to nevím, jestli jsem říkal v nějakém blogu nebo ne. To své auto jsem teda dával pryč, proto zhaním to nové teďkom aktuálně. A mám docela fajnou představu, jaké. To je, doufám, že příští měsíc už konečně si můžu vzít nějaký úvěr. Doufám, že to auto tam bude, no. A vy potom vidíte, co jsem si koupil. A budete mi mít asi zakryté, no. Pak mi budete nadat, že já to nerozumím. No. Ano, všichni máte pravdu. Pár, že jsem za blbečka, ale já prostě, nevím, já si prostě auto vybírám podle toho, jak mi sedne. Jo. Když mi prostě tohoto nesedne nějakým způsobem, jak už vzhledově, tak aj třeba motorově, že prostě nevím, tam má třeba nějakou poruchu něčeho, jo, třeba. Tak už jenom proto bych ho nechtěl. Ale jak mi třeba sedne, jak vzhledově, tak aj třeba, že tam má nějaké úplně drobotiny na opravu, tak řeknu jako půl bídy, no, dobré, tak to budeme. Nějak tam. Měla všechny, než vzpomíná. Takže jsem vám také chtěl hodit na YouTube tady tuto ukázku, co třeba dělám v tom volném čase, kdy prostě fakt nemám do čeho píchnout. A prostě se jenom tak nudím, tak hraju shake, dělám se na YouTube na stejka. A ne, to není žena reklama na něho nebo něco. Prostě ho používám jak kdyby takový vzor při natáčení tady těch blogů. Upřímně se mi to ani nedařilo mít jako za vzor, ale dobré. Tak si to točím podle sebe. Dobrý. Ano, zase za kokota. Omlouvám se, YouTube za sprosté slova. Takže asi takhle. A zítra se asi moc nebude chtít natáčet blog. A pokud jo, tak to bude fakt jakože zázrak, když se k něčemu dokopu. Už tak jsem včera, ani předevčerem, no počkej. Jo, aj předevčerem natáčel,
protože jsem si zjišťoval nějaké věci okolo úvěru na auto a td. Takže ani moc času na natáčení nebylo. A když jsem něco natočil, tak to byla úplně hovadina, kterou bych nikdy nedal na YouTube. Takže to bych se strafnil až moc. Takže takhle. Jinak třeba díky, že třeba se vám líbí ty moje videka, co teďka vydávám. Pokusím se do budoucna se nějakou autokameru pořádnou a můžete se připravit i na deškemi. Opět a zas. No a já se tímhle tím asi s vámi rozloučím. Chtěl jsem vám akorát natočit takovou ochutnávku, co prostě tak dělám ve volném čase, když se nudím a když se nechce natáčet prostě ty videa. Prostě já to dělám prostě for fun, jo. Já to mám jako povinnou práci, jak třeba Steak nebo ti jiní youtubeři. Já to mám prostě tak for fun. Jsem si řekl, no, když to dělají ostatní, tak co by ne já, co to neskusit, třeba se to chytne, třeba ne. No, to jsem zase odběl od tématu, že? To je jedno, kurva. Takže předem, prostě vám děkuju, jestli se vám moje tvorba líbí, děkuju vám, že prostě byste mi v tom chtěl podpořit nějakým způsobem. Tím míněno sdílení, jak jinak. Pardon, zase měl kokotiny, já vím. Zase měl blbosti, jako vždycky. Sdílet, odebírat a lajkovat. Nic já vám na to nemůžu říct. Díky, že jste se na toto video koukli a čau u dalšího videa.